Ahoj, tohle jsou Megafakta a dneska si povíme zajímavosti, o kterých jste asi neměli ani tušení. Žirafy mají oproti lidem 30násobně vyšší možnost, že je zasáhne blesk. A navíc blesk je 5krát žhavější než povrch slunce. Jeho náboj má teplotu 30 000 stupňů Celsia. Největší z kamenělý kus dinosauřího hovínka měří 30 cm a má objem 2 litry. Tento koprolit, jak se zkamenělinám trusu říká, před miliony lety pravděpodobně vykakal Tyrannosaurus rex. Průměrné barvě vesmíru se říká kosmické latte. Je to proto, že vědci v roce 2002 zjistili, že světlo z většiny galaxií je jemně béžové. Komety páchnou jako zkažená vejce. Je to samozřejmě tím, že většinu složení tvoří látky jako syrovodík. V roce 2016 byly objednány propagační pohlednice nesoucí tento štiplavý zápach. Kdybychom vyskládali na sebe všechny bakterie světa, byly by dlouhé 10 miliard světelných let. Mléčnou dráhu by obmotali 20 000krát. Řetězové pily byly vynalezeny kvůli porodům. Koncem 18. století ve Skotsku se začaly používat pro roztříštění stytké chrupavky během problémového porodu. Až začátkem 20. století se pily začaly používat na dřevo. Fotbalové týmy hrající v červených barvách mají větší šanci na výhru. Říká to výzkum, který analyzoval 55 let fotbalových zápasů. Kůň má víc než 1 koňskou sílu. Ve skutečnosti jich je 24. Mravenci nemají plíce. Dýchají díky dírkám zvané spirakuly, které mají na těle. V roce 2013 musela 28letá žena z Indie podstoupit neobvyklou operaci. Nešťastná žena měla totiž 45 dní zácpu. Chirurgové z ní odstranili masu exkrementu velkou jako fotbalový míč. Stejně jako my můžeme být alergičtí na zvířata, tak i zvířata mohou být alergická na lidi, konkrétně na lidské odumřelé kožní buňky. No a nakonec při každém nádechu vdechneme zhruba 50 potenciálně škodlivých bakterií, ale protože náš imunitní systém pracuje na plné obrátky, všechny jsou okamžitě zničeni. Doufám, že jste se dozvěděli něco nového. Budu moc ráda za vaši podporu ve formě komentáře, lajku a sdílení. Klikněte taky na odběr, aby vám neunikly další megafakta. Díky a vidíme se příště.